Konečně jsme tady poprvé u Be a Pro série ve FIFA 15. Tady vidíte výsledky ankety, kterou jsem vám dával minulý týden, jak se má jmenovat náš hrdina, a 44% z vás s přehledem si vybralo Pavla Nedvěda. To znamená, to je vítěz naší ankety a Pavel Nedvěd junior tedy bude i v téhle naší budoucí sérii, překonal i Johnnyho Ramba a další tipy, který jsem dával. No a teď uvidíte v rychlosti, jak tady sestavím našeho profíka. Bude hrát v italské lize, skutečně jako originální Pavel Nedvěd, ale nebudu dávat samozřejmě ani do Juventusu, ani do Turína. Bude začínat v jejich Bčkový lize, to je ta Divizia Premierio B, nebo jak se to jmenuje, a bude hrát v týmu, který se jmenuje Citadela. Vůbec o něm nic nevím, musím se o něm něco zjistit. A takže jsme jim vytvořili Macaroni Stadium. Tak se bude jmenovat stadion týmu Citadela. No a teď vám tady v rychlosti, já jsem to zrychlil to video, ukážu, jak tedy toho profíka vytvoříme. A já to ani nemusím komentovat, podívejte se na to a pak se tedy vrhneme spolu do té kariéry. Takže křestní jméno jasný, Pavel, příjmení Nedvěd. Tak píše blbě na tom gamepadu. Tak. Known as, ale já z přezdívka. Já udám junior, to znamená v menu uvidíme, že má přezdívku junior, takhle ho budou znát i protivníci. Samozřejmě na dresu bude mít klasicky Nedvěd. Podívám se, jestli tady jméno Nedvěd v komentářích, komentáři, když tak řeknu, není to tady. Junior, je tady junior, junior? Není. Takže dáme tam, doufám, že tam bude alespoň Paul. To by tam měl být, snad takový základní anglický jméno. Paul, takže Paul Nedvěd. Číslo dresu, já dám 11, to tuším, že nosil, nevím, jestli v Juventusu nebo v jakým, to ale nosil 11, Pavel Nedvěd. Takže já tam dám číslo 11, zaslouží si to. A pak nastavíme národnost, samozřejmě Česká republika. Doufám, že pak bude dostat pozvánku do reprezentace někdy. A narozeniny. Pavel Nedvěd se narodil 30. srpna, tak dáme 30. srpna. Rok se tady samozřejmě změnit nedá, takže bude nám 19 let v téhle hře. No a teď tedy nějaký vzhled nastavíme, aby Pavel Nedvěd vypadal jako skutečný Pavel Nedvěd. Nevím, jak se mi to povede, dám tady opravdu jenom takový nějaký základy. No a já to teď zrychlím, ať to tady zbytečně dlouho tím nezdržím, uvidíte výsledek. Tak jdeme. No jak? Jsem si musel najít na Google nějakou jeho fotku, už jsem napomněl, jak vypadá. A musím ty vlasy trošku ještě. Tak, jo, to je ono. Tak, on byl skoro blondětej, tak nějaký bílý, jsou světlejší, takhle jsem vybral. No, hele, takhle to vypadá, co? Já myslím, že to je... Že to bude zhruba odpovídat. Přece jenom nemusím to řešit až do posledních detailů. Tak, takže Pavel Nedvěd hotovej a přichází do Bolster Citadela, do týmu z druhé italské soutěže. Vybíral jsem tenhle tým kvůli tomu taky, nechtěl jsem žádný super silný tým, aby právě Pavel Nedvěd dostával hodně šancí v lize, aby dostával hodně příležitostí k zápasům, aby se co nejdřív začal zlepšovat. Takže teď to uložíme ještě rychle. To je hrozný. Tak. Šup. Já se pojmenuju Nedvěd, ten safe. Teď doufám, že se nepřemažu moji kariéru Arsenalu. Snad ne. Musím si to trošku líp zorganizovat. Takže Pavel Nedvěd, začínáme tady. Má hodnocení 67 na začátku sezóny. To je docela slušný. Budu chtít od vás, protože já tenhle mod, jak jsem řekl, hraju úplně poprvé, nikdy jsem ho ještě ani ve starší verzi nehrál. Abyste mi třeba i trošku pomohli, abyste mi řekli, jak to tady třeba funguje s růstem hráče, jestli to je podobně jako v NHL, jestli tady já získám nějaký body a pak je budu moc utrácet za nějaký zlepšení hráče, nebo jestli ten hráč se zlepšuje sám podle toho, jak já hraju na hřišti. No taky mě vůbec zajímá, na jakou kameru mám hrát, jestli mám hrát klasicky na tu Be a Pro, která je de facto, jak se říká, akční, že vidíte vlastně hráče ze zhora, podobně jako v NHL, a není to ze strany jako všechny ostatní série ve FIFA. Takže to mě taky bude zajímat. No a pak samozřejmě úplně takový ty základy ve Be a Pro. Asi abych se to pořádně naučil, abych tomu musel věnovat velmi hodně času, zahrát si tady třeba pokusně několik zápasů, abych zjistil, dejme tomu, ty jednotlivý symboly, které se mi objevují u toho hráče. Tak budu rád, když mi to osvětlí, tak mi ulehčíte práci a ušetříme mi čas a třeba stihnu víc videí, že nebudu muset se tady ty základy úplně učit. Takže budu se těšit na vaše komentáře a rady, rozhodně je uvítám. Tak tady simulujeme tady sezónu a čeká nás první přátelský zápas proti Recreativo. Nevím, co to je za italský tým, opravdu tady tu, já vůbec tu druhou ligu italskou vůbec
nemám ponětí, co je tam za týmy, takže to si musím do příště trošinku jako domácí úkol nastudovat si, ať aspoň vím, o čem mluvím. Tady vidíte tady naše cíle pro sezónu. Hodnocení rating 6 a lepší, to doufám, že zvládnu. 7 gólů během sezóny, to doufám, že taky zvládnu. A méně než 10% úspěšnost střel, to bude zajímavý. Takže jdeme do zápasu, do přátelského zápasu. Já doufám, vypadá to, že jsem tedy v základním týmu, že mě trenér hned na začátku nasadil. A doufám tedy, že trenéra nesklamu, že se mi podaří hned v prvním zápase předvést slušný výkon. Takže já se ještě teď dívám, co tady za možnosti, ta statistiky týmu, tabulky a tak dále. Tak projedeme to příště, já vám příště v dalším videu ukážu sestavu vůbec našeho týmu, naší Citadely. Teď tady to bude opravdu pro mě takový začátek, ten zápas. Vidíte, že tady hrajeme 4-4-2, já hraju na hru s Gerardem, s nějakým spoluhráčem. Koukám, co tam je za hráče, Mineso, Palucho, Buselat. To jsou jména, to bude výslovnost. Já asi nebudu ani tenhle zápas, nebo tyhle zápasy nebudu komentovat tím stylem, jako třeba komentuju zápasy Arsenalu, nebo jak jsem komentoval teď ten prosincový mezinárodní turnaj. Budu se spíš soustředit opravdu na mýho hráče a budu se snažit předvíst co nejlepší výkon, abych třeba časem dostal nějakou zajímavou nabídku nebo smlouvu o přestupu do třeba nějakého už si to známého týmu a abych opravdu začínal už v tom týmu jako nějaká hvězda. Takže jdeme na to. Citadela versus Recreativo, začátek zápasu. A teď výborně, Pavel Nedved obral jednoho z hráčů Recreativa po míč. A teď mě třeba zajímá, já vidím toho hráče pod jeho kopačkama šipky, to znamená, asi to je směrem, kam mám běžet, nebo to mi řekněte, když tak, jestli to je tedy jakoby podobně jako FNHL označení pozice, kde bych se měl držet. Pak vidím nějakou hvězdičku nad mým hráčem, ale teď jsem další dobrá, musím si zase nahrávka, nahraj, hezký. A první střela na branku Recreativa. Takže vytvořil jsem šanci pro mýho spoluhráče. Dobrý, a tady je rohový kop. Tak, já fakt vůbec zatím nevím, jak to budu hrát, takže mám se asi postavit semhle, to vypadá. A ne. A co se tam teď objevilo? Takže opravdu teď se musím trošinku tady rozkoukat na tomhle hřišti, protože v tomhle módu, i z tohle pohledu kamery, je to takový pro mě nezvyklý, většinou hraju ze strany. Dejte mi vidět, jestli se vám líbí tenhle pohled nebo ne. Takže Pavel Nedvěd se snaží opravdu hlídat si pozici. A já právě nevím, jestli na té pozici, který hrajou teď, jestli bych měl opravdu se stahovat hráčům, stahovat se do vlastní poloviny hřiště. Teď vidím, že tam je to červený kruh u jednoho z protivníkových hráčů, tak ho mám pokrývat, předpokládám toho hráče. Asi jo, tak já k němu poběžím. Když zase ta šipka mi říká, ať běžím jinam, tak já nevím. Bych se musel možná podívat do manuálu, to jsem línej. Takže pozor na Royce. U naší brány Royce, že pokud to jim území, Pavel Nedvěd tam snaží opravdu dobře bránit, a teď tam je uzelý Royce. Nana. Bios a opět teď tam nemůžeme vzít míč, já teď nevím fakt, co mám pořádně dělat. Jo, až teď takhle nějaký trošku osobní souboj asi rád. Já si musím teď stáhnout trošku. Hodnocení 5,9 zatím mám. A je tam teď out, to vypadá. A bude vhazovat kdo. Občas teda musím říct, ta kamera není moc úplně přehledná. Teď vůbec nevím, kdo hází, odkud. A vypadá to, že... Aha, tak to je volný přímý kop. A pozor teď na tohle situace. Naštěstí hlavička šla na naši bránu. Tak, a co teď já? Já nesmím ale do offsideu samozřejmě běhnout. To se taky musím hlídat. Jasně, tam mi to ukazuje, tak to je docela šikovný, že mi to ukazuje vlaječkou u mýho hráče, že jsem v offsideu, tak to si budu dát pozor. A teď výborně, teď mám šanci. Junior má míč, Pavel Nedvěd, ale byl obranej, Korkolesem. Takže zatím se mi úplně nedaří. Teď se mi tam objevil další symbol, nevím, co to znamená. Asi jo, já jsem si říkal o přihrávku, jasně. Předpokládám, když tady zmáčku přihrávku a nemám míč, že si o ní říkám, podobně opět jako FNHL. A teď tam se snažím sebrat míč, výborně, podařilo se to, ale ne nadlouho. Už je tam Jiménez. Jsou hrozný jména. Vega. Pavel Nedvěd se tam vrací a skutečně snažím se zatím důsledně bránit, ale i když nevím, jestli úplně na týmí pozici je to záhodno. Takže chtělo by to být samozřejmě i v útoku připravený. Tak, už nabíháme hezky, Pavel Nedvěd, no tak mě teda ale obral Dimas. A Pavel Nedvěd, podívejte se, jak se to nechá líbit. Až bohužel Recreativo už se rozehrává na naší polovinu hřiště.
se říkávám přihrávku teď a neprojde tam. Tak co, teď souboj osobní, Nana tam bojuje jeden z našich hráčů. Blbý je, že já nevidím teď jména mých spoluhráčů, takže nemůžu ani pořádně komentovat, protože fakt podle čísel tady ty hráče nepoznám. Takže opravdu ten komentář bude takový velmi povrchní. Tak teď hezká přidávka Pavla Nedvěda, ten se musel trošku vrátit, rozehrává na spoluhráče a jdeme dopředu. Pavel Nedvěd se tam hezky nabíhá do pokutového území. Pavel Nedvěd, no a pokus osilu zblokovaná, ale šel míč, je tam gól, 1-0. A Pavel Nedvěd by mohl mít asistenci, nevím, jak to tady funguje. Já myslím, že ve fotbale je to stejný jako v hokeji, nebo není, když se míč odrazí od protihráče a ten ho aktivně nezasáhne, tak se to počítá jako asistence, nevím, možná mě opravíte. Každopádně mám radost, vedeme 1-0, je to sice jenom přátelský zápas, ale Pavel Nedvěd by chtěl vyhrát tohle svý debutový utkání v Citadele. Výborně Pavel Nedvěd, další dobrý zákrok. Už má hodnocení, ale pořád 5,8, pořád ne, a ne na tu šestku se dostat. Asi musím líp držet pozici, tu zatím opravdu nedržím. Musím se naučit, že Pavel Nedvěd vhazuje teď. Oh, teď trefil hlavu svýho spoluhráče, to se úplně nepovedlo. Molina, Zambáno, Pavel Nedvěd se tam vrací. Šosly, Zambáno, stále u míče. Pavel Nedvěd se stačí atakovat. Ale už koukám, nemám moc energie, zase asi bych neměl pořád běhat. Přece jenom musím šetřit síly pak na útočný akce, protože to se ode mě hlavně bude čekat. Teď hezký podkopnutí, ale asi to bude, to možná bude na kartu, jo. Rozhodčí už tam běží a nevypadá úplně spokojeně a můj spoluhráč dostává kartu. Škoda, takže Mancuso. Takže tady volný přímý kop. Rekreatia. Takže dopokud je vzej pozor, ale je vyrovnáno, tam byla hlavička jednoho z hráčů Rekreativa. Zápas je tedy vyrovnaný, docela hezky využitá standardní situace. A 45. minuta to nakonec ještě byla. A musím říct, že máme hezký hřiště, takový mlňavý stadionek, tam vedle stadionu hned kostel. Opravdu je takový skoro venkovská liga tady to nějaká. Takže to, teď se nám nepovedla rozehrávka, ale už byl konec poločasu. No a po prvním poločase to je 1-1, já si myslím, zatím můžeme být spokojený s debutovým zápasem Pavla juniora Nedvěda, přece jenom zatím se od něj nečeká, že tenhle zápas bude dát 4 góly během utkání. A je to spíš, že se rozkoukává, já se hlavně rozkoukám v ovládání, pořád nevím, co je to ta hvězdička, já jsem si řekl přihrávku a ty šipky tedy asi jsou směrem, kam se mám vrhnout a nebo běhat. Nejsou mi úplně jasný tady ty červený kolečka, co s tím mám dělat, jestli mám jako pokrývat ty hráče, nebo jestli mi to jenom signalizuje, jakýmu hráči můžou přihrávat ty protivníkovi hráči, nevím. A Pavel Nedvěd střílí, první střela na bránu v jeho kariéře a brankář Chuampa zastavil tuhle šanci, škoda, ale dobrý, aspoň se vystřel na bránu. Tak a rozhrávka, Pavel Nedvěd se tam vrací, ale je v offsideu pořád, vrať se Pavle, dobrý. Tak, hezky, Pavel Nedvěd si říká míč, výborně má ho, zkouší teď doběhu přidat na jedno z našich hráčů a nepovedlo se to, ale vybojovali jsme out. Takže bude se bazovat poblíž, pokud vyjde mi tady střídání, ale ještě ne, Pavel Nedvěd zůstal na hřiště, ještě přidávka na jedno z našich hráčů, ještě druhý střel a gól, 2-1. Pavel Nedvěd, nevím, jestli má zase asistenci, zase tam ten míč přihrával. Takže vytváří šance pro svý spoluhráče. A bylo to na podruhý krásně, nejdřív tyčka a pak střela hezky nad brankáře Chuampa. Tak skvělý, Claudio Corralli. 57. minuta, Pavel Nedvěd zůstává stále na hřišti. A vypadá to, že trenér nastavil defenzivní taktiku, jak vidíte, to neovládám já, takže to necháváme na trenérovi. Takže teď budeme spíš bránit asi. Joseliu. Dimas. Rios. Rios dostává do pokutví, k našemu pokutví území. Pavel Nedvěd se tam vrací. Oh, tak pořád mi nejdou moc ty ataky až teď, ale to bylo bohužel nedovolený zákrok. To asi Pavel Nedvěd trošku přehnal. A je tady další střídání zase na straně Rekreatia. Teď Pavel Nedvěd ve zdi.
Oh, střela prudká, výborně náš brankář. Teď zachránil ten situace, že stále vedeme 2-1. Teď pozor na centr, zase do pokutový území. Oh, dobrý. A výborně a Pavel Nedvěd vykopl ten míč do bezpečí až za polovinu hřiště. Tak, hezky v obraně je stane a Pavel Nedvěd nepodařil se mu obrat soupeře o míč. Pozor, tam je teď Zambarano. A dobře, Pavel Nedvěd, teď dobrý obraný zákrok a vysílá dopředu svého spoluhráče a běží za ním, ale Pavel Nedvěd skutečně už nemá moc síly, trošku jsme si je nešetřili na začátku, zbytečně jsem používal běhání, ale Pavel Nedvěd zkusí ještě naběhnout, pozor, je v offsideu, se musí vrátit, zkusí ještě naběhnout do pokutové území soupeře, no, nebude tam centr, a je tady další přerušení hry. A je tady další střídání na straně rekreace. Že Pavel Nedvěd zůstává na hřišti, pokud to jim může mít, ta hlavička bohužel nevyšla na náš tým, ale ještě máme míč. Nedvěd si tam opět nabíhá, dokází mu zkouší hlavičku, ale ne, tam byl jeden z hráčů, rekreace Rios. Běží 76. minuta, jsme u míčemi, Pavel Nedvěd zase běží dopředu, hezky, hezká klička, nahrává, jenom z hráčů, ale ten střílí úplně vedle, škoda. Další šance, kterou Pavel Nedvěd pro svého spoluhráče připravil. No a je tu střídání, Pavel Nedvěd zaslouženě si bude odpočinout na zbytek zápasu. Předvedl se slušný výkon, připravil dvě gólové šance pro svých spoluhráče, měl několik dobrých obraných zákroků a já si myslím, že na to, že hrál svý debutový utkání, tak odehrál ho hodně slušně. Teď dám odsimulovat zbytek zápasu. Nevím teda, jestli se tady někde můžu podívat pak na statistiky Pavla Nedvěda v tomhle utkání, který jsem dosimuloval. Řekněte mi, když tak to najdu, já to tady nikde totiž nevidím, tady v těch objektiv tam nic. Tak, příští bude zápas proti, co to je za tým, to bude nějaký přátelák proti, počkáme si to, Hegsundu a nebudeme nastupovat v základní sestavě, takže Pavel Nedvěd nebude hrát příští zápas, takže, tak, já se podívám, jestli tady ne, tak tady jenom, jasně, můžu editovat jméno komentáře, jasně, tady nějaký, jo, už triko si můžu editovat, hezký, no, to je hodně zajímavý, jasně, tady styly hry, OK, tak to nic. Dobrý, tak já moc krát děkuju za pozornost. Doufám, že se vám tady to debutový video líbilo. A jak jsem ještě jednou říkal, budu zvědavý na vaše rady a komentáře, nějaké třeba vysvětlení, které mi zjednodušejí další zápasy za Pavla Nedvěda v naší kariéře hráče. Budu se na to těšit. Mějte se, díky za pozornost a čau.